Čože je, byť na budoučejky a tady tady a dneska zahrajeme první simulátor 18 s Dobřanem a tuhle hru jsem si koupil za peníze za manifortku. Kde máme sadič? Ne, to není. Sadič byl takový... Sadič. No. Už ne po mapě, jestli někde podlíznej. Ještě zkusím na to pospat, není. Ne, to je na něco. Já potřebuji jeep, že bych to nechal projel celou mapu. Teď mi tam jeep. Jeden. No konečně. A tady to není, to bylo jen křák. Tady to je, tady to stojí, tady to posadí, prostě sadič. Aha, to byl trakt. Jo, lidi. To jsem nepochopil. Nevím, co ani dělám. A já se jí budu věnovat trmům. Zbožníme to. Hej, to tak dáme. A projď se. Ale já nepotřebuji tento, potřebuji úplně jiný. Ale to bude posila. Měl takové štěstí, že mi ho naboural. Jinak já bych se, kdyby to bylo v reálu, co to není.
Tcharam! Паркуем. Jo lidi, jsem zase pro mikrofon, jak vždycky říkám. Jo, yes! Teď ty dokrande vypadne, budu ho držet. Mikrofon, aby mě spadl. Potřebujeme jediný traktor. Tady, teď. Dřevo. Tak to bude za mě oficiálně vše a čau. Já zapomínu. A tohle prosím vás nezapomeňte. Budu mít tam video z Warcraftu, popisek mého kámoše, popisek druhého kanálu mého kámoše, tak neváhejte, koukněte se, můžete mu dát odběr, můžete mi dát like, a mě odběr, můžete oba dva jeho kanály odebírat, jsou skoro stejně populární jako já, a za prvý. Tohle bude ode mě oficiálně vše. To bylo všechno, co jsem chtěl. A u dalšího videjka asi čau.